Ahoj BookTube, tady Jana a vítám vás u svého nového videa. Úplně se mi teďka nechce číst, ale říkala jsem si, že bychom mohli vyzkoušet něco trošku jiného. Vyhrabala jsem ve svojí zásobě knížek tohleto. Je to Pekelný dům a je to gamebook. Mám ho asi 20 let a v životě jsem to nedohrála. Většinou jsem jako umřela prostě úplně hned, anebo jsem ani neměla kostky, takže jsem se na to pak vlastně jako vykašlala. A fakt bych si to chtěla aspoň jednou jako zahrát do konce. Myslím, že se nám to určitě nepodaří na první pokus, protože je tam prý jenom jako jedna cesta, jak to projít celý. Ale mohli bychom si to zkusit společně zahrát. Já už jsem dělala přípravu, naházela jsem nám, tak spí, bude to strašidelný, ano. No. Naházela jsem nám ty základní parametry naší postavy, to znamená umění boje, staminu, štěstí a strach. Všechno nám to vyšlo docela jako hezky. Nějak mi tam docela padaly jako pětky, což jako, jsem si chvilku říkala, jestli ta kostka funguje, ale pak, když jsem to zkoušela dál, tak už pětka ani jednou nespadla, takže to fakt bylo jenom jako klika. A můžeme se do toho zkusit společně pustit. Specifikem téhle knížky je, že na začátku nemáme žádné zbraně. Začíná to tím, že chlap jede v noci autě, hrozně prší, ztratí se, nabourá, kiksne mu auto, nikde nic, je prostě úplně v pytli a najednou dále vidí světlo, takže si říká, aha, je tam dům, půjdu do domu, aby mě nechali zatelefonovat do servisu. Jo? A můžeme začít. Za skřípění kroků stoupáš k předním dveřím, kde se zastavíš, aby popadl dech. Přestože si celou cestu od auta běžel, budeš tady hrabat, to bude ještě strašidelnější. Jsi celý promočený, obzvláště nohy máš mokré. Soudě podle počtu kaluží, kterými jsi ve tmě prošel, bylo by zapotřebí věnovat větší částku na opravu cesty. Ale jsi ukryt před bouřkou pod přístřežkem, čistí si šaty od deště, než se obrátíš směrem ke dveřím. Dosud prší, ale všude kolem je záhadné ticho. V přízemí nesvítí žádná světla. Vrátíš si zpět do přístřežku, aby si prohlédl okno nahoře, které upoutalo tvou pozornost. Nic, žádná světla. Zdá se, že je celé místo opuštěné. Ale potom si vzpomeneš, kolik je hodin. 5 minut před půlnocí. Pravděpodobně šli všichni v domě spát. V dálce zahouká sova a tobě přeběhne mráz po zádech. Tvá situace ti nahání trochu strach. Nyní jsi zde, uprostřed neznámé pustiny. Přiběhl jsi ke starému domu, aby vzbudil o půlnoci někoho, kdo bydlí uvnitř. Jistě nebudou příliš nadšení. Ale jestli chceš dojet na svou jitřejší schůzku, nemáš jinou možnost. Musíš se dostat k telefonu, aby zavolal o pomoc. Přistoupíš k předním dveřím. Tvou pozornost upoutá matná záře na levé straně. Rozsvítilo se světlo. Oddechneš si, alespoň někdo je vzhůru. Zvažuješ své možnosti. Uprostřed dveří je klepadlo a napravo visí šňůra od zvonu. Zaklepeš klepadlem na dveře, zatáhneš za šňůru nebo opatrně obejdeš dům, abys prozkoumal světlo. Já bych zazvonila, to mi přijde taky nejcivilizovanější. Uchopíš šňůru a zatáhneš za ní. Z hloubi domu uslyšíš zazvonění a v okně se rozsvítí světlo. A mám zase někam otočit. Mám otočit úplně na to samé číslo, jako kdybych zaklepala, takže zatím dobrý, jo? Já tu knížku listuju, viď? Místo, abych to četla stránku po stránce, no. Je bordel, jo. Tak, no. O chvíli později někdo pomalu stiskne kliku a otevře dveře. Ve dveřích stojí vysoký muž, má na sobě tmavý čosatý oblek. Tváří se vážně. Přejete si? Zeptá se nevrle. Nervózně se pousměješ a vysvětlíš mu svou situaci. Rozbilo se ti auto, potřebuješ si zavolat a jsi promočen až na kůži. Mužova tvář zůstává bezvýrazná. Pojďte dál, řekne. Pán vás očekává. Následujte mě. Vede tě do přijímací místnosti a řekne ti, aby ses posadil, zatímco on oznámí svému pánovi tvůj příchod. Zase kam otočíme? Posadí se do pevného vyřezávaného křesla a rozhlíží se kolem. Přijímací místnost není taková, jak jsi si představoval, když jsi byl venku. Je elegantně vyzdobená přepichovými tapisériemi a pěkným dubovým ostěním. Stěny lemují množství portrétů. U jedné ze stěn je umístěn masivní stůl ze 16. století.
Chceš počkat, než přijde tvůj hostitel, prostudovat malby nebo hledat telefon. Jsem zvědavá a prostuduju malby. Čtyři portréty jsou obzvláště zajímavé. Chceš se podívat na krásnou mladou dívku, která má na hlavě tiáru, důstojného gentlemana středního věku se srpkovitými brýlemi, nebo na starší ženu s šedými vlasy a chladným výrazem. Gentlemana s brýlemi. Prohlíží si portrét vévody Brewsterského 1763 až 1828. Když se na něj díváš, pomyslíš si, dosti atraktivní muž, ale náhle uskočíš zpět. Mohl bys přísahat, že jsi viděl, že se jeho oči pohnuly. Tvé podezření je o chvíli později potvrzeno. Jeho oči se skutečně pohnuly a obrátí tvou pozornost k jedné dveřím na chodbě. Co se děje? Rozbije se ti auto a najednou se v elegantně vyzdobeném zapomenutém domě a pohybují se portréty. Posadíš se zpět na židli a počkáš, až se vrátí tví hostitelé? Nebo zkusíš kliku dveří, na které se portrét dívá? Jestli chceš, můžeš se podívat na další obraz otočením. Jo. Zkusíme tu kliku od dveří. To vypadá důležitý. Běžíš ke dveřím a vezmi za kliku. A potlačíš výkřik a okamžitě pustíš kliku. Neboť ti rukou proběhne elektrický šok. Ztrácíš dva body z staminy a otoč na 277. OK. Tak to nebylo úplně dobrý. Si musím napsat, že už nás tady něco zranilo. Proč nás ta klika z elektrošokovala? Kroky. Někdo přichází. Vejde vysoký muž, s kterým si se již setkal, a otevře dveře dalšímu vysokému muži, oblečenému v krátkém purpurovém županu. Představuji vám lorda Kelnora, hraběte Droma, ohlašuje sluha. Hrabě ti podá ruku a ty mu s ní potřeseš. Má silný stisk a dívá se ti přímo do očí. Pousměje se. Začneš mu vyprávět, co se ti stalo, ale on tě zadrží pohybem ruky. Vidím, že tě zastihla tato hrozná bouřka. Posaďme se u ohně a uvidíme, zda ti můžeme pomoci. Franklinne, řekni kuchaři, ať pro našeho hosta něco připraví. Protestuje, že si nepřeješ, aby způsobil nějaké potíže, ale tvůj hostitel tě ignoruje a odvede tě do salonu, kde hoří oheň. Slekneš si kabát a posadíš se. Teplo ohně tě zahřeje a cítíš se pohodlněji. Franklin se vrátí se dvěma sklenicemi brandy. Odpočinej si, napij se brandy a zeptáš se, jestli se můžeš zavolat. Nebo budeš čekat, na co se ti zeptá on. Počkáme, na co se zeptá on nás. Tvůj hostitel se tvou nervozitou trochu znepokojí, řekne. Ale no tak, není třeba se obávat. Je vaše malá nehoda příčinou toho, že jste ztratil nervy? Napijte se brandy, brzy zapomenete na své obavy. Když se na něj podíváš, začneš si myslet, že tě chce oklamat. Věř, že je jeho výraz opravdu snaha ti pomoci, nebo se v jeho očích a smíchu skrývá něco tajemného. Zamrazí tě a máš z té situace zřejmý strach. Přidej si jeden bod strachu. Ach jo. O chvíli později se objeví Franklin. Pane, vaše jídlo je připraveno, řekne hraběti. Oba vstanete a jdete do jídelny. Ten strach se nám bude načítat. A až dosáhneme strachu 11, který jsme si udělali kostkou, tak se vyděsíme k smrti a umřeme. A teďka jdeme teda na to jídlo. 309. Jídelna vypadá nádherně. Mezi dvěma pěknými židlemi se táhne dlouhý stůl, na němž leží třpitící se stříbrné příbory. Stěny pokrývají nádherné červené tapety a místnost je osvětlená blištivým lustrem, který visí ze stropu a je plný svíček. Posadíš se a sluha k tobě přistoupí, aby ti nabídl víno. Budeš pít bílé víno nebo červené? Červené. Víno je skvělé, výborná značka. Následuje polévka a potom si můžeš jako hlavní chod vybrat buď jehněčí nebo kachnu. Nebo můžeš říct si svému hostiteli, že už jsi najedený a nemáš hlad. Kachnu. Já je ničí nejím. Když je před tebe položena pečená kachna, zbíhají se ti sliny. Hrabě si dal to též a oba přijídle hovoříte. Chce vědět, jak ses dostal uprostřed noci na tuto silnici. A ty mu řekneš o radě starého muže. Požádáš ho, aby ti řekl něco o sobě a své rodině. Hrabě Drom je poslední člen rodiny. Jeho panství se táhne na míle daleko kolem domu. Nějaký čas panství prosperovalo, s mnoha farmáři oddělávajícími půdu a poskytujícími slušný příjem jeho rodině. Ale věci se začaly měnit.
Jeho sestra zemřela ve věku 32 let ze záhadných okolností. Byla nalezena mrtvá na pasece a na krku měla divná znamení. Zprávy se rychle rozšířily a nevzdělaní sedláci si začali mumlat o čarování a černé magii. Dům byl v jejich očích prokletý. Ovšem, že to jsou jen pověrčivé nesmysly, ale většina farmářů se přestěhovala na nové pastviny a vyhýbá se panství. Mezitím si dojedl. Franklin se vrátí, aby vám nabídl ovoce, sýr, kávu a brandy. Chceš? Ovoce, kávu a brandy. Sýr, kávu a brandy. Pouze sýr a kávu. Pouze sýr a kávu. Sluha přinese na talíři sýr a konvici kávy, ze které stoupá pára. Uřízne ti kus sýra a do porcelánového šálku nalije kávu. V rozhovoru pokračujete. Dojí své jídlo. Hrabě vstane a řekne. Naše konverzace byla velice příjemná, ale ty už musíš být velmi unaven. Franklin ti ukáže tvůj pokoj. Pojďme spát. Postavíš se. Má pravdu, jsi unaven a je už dost dlouho po půlnoci. Zakopneš a zachytíš se stolu. Uf, nemůžeš pochopit, jak můžeš být takhle unaven. Nebo jsi vypil příliš? Točí se ti hlava a hlas tvého hostitele splnul s šumem, který tě zní v uších hlasitěji a hlasitěji. Nakonec se zhroutíš na zem a ztratíš vědomí. Teď jsme ani nepili pořádně. Otevřeš oči. Točí se ti hlava a chvíli trvá, než jsi splně vědom, že máš svázané ruce a nohy. Místnost, ve které jsi, je prázdná a tak připravuješ plán. Doskáčeš k oknu, rozbiješ sklo a použiješ ho, aby ses osvobodil. Nemotorně se postavíš na nohy a za střídavého poskakování a belhání dorazíš k oknu. Venku fouká vítr a prší na okenní tabulky. Vrhneš se vpřed a rozbiješ rukama okno. Je to nebezpečná záležitost, nebo zkusíš místo toho své štěstí? Pokud si zkusíš štěstí, tak to čtám, pokud ne, 360. Nebudu zkoušet štěstí. Štěstí máme jako málo a tady to možná není. Nebo zkusíme štěstí. Štěstí postupně vyčerpáváme. Asi se zraníme, že jo? A možná se zraníme méně, když jako... Ale jak tady v tom zkusíme štěstí? Moment. Zkusíme štěstí. To znamená, musíme hodit dvěma kostkama. A musíme hodit míň, anebo stejně jako je naše hodnota štěstí. A máme teďka štěstí 11. Takže v podstatě by to jako mělo klapnout. Ale když ho použijeme, tak se nám štěstí o jedno sníží. Tak zkusíme štěstí. Sedm. Takže je to míň. Což je dobře, měli jsme štěstí, ale štěstí máme teďka teda na desítce. Měl jsi štěstí nebo smůlu? Pokud jsi měl štěstí, podařilo se ti uhnout, aniž by ti zranili úlomky skla. Pokud jsi měl smůlu, sklo ti pořezalo zápěstí. My jsme měli štěstí, takže se nám nic nestalo, uhli jsme a teďka jdeme na 317. Osvobodíš se přeříznutím pout a masíruješ si zápěstí, aby znovu obnovil oběh krve. Potom přejdeš na druhou stranu ke dveřím, aby si zkusil. Nejsou zamčené. Vezmej za kliku, trochu je pootevřeš a podíváš se ven. Jsi v místnosti, která je v prvním patře. Před dveřmi je zábradlí a když se přes něj podíváš, uvidíš níže vchod do haly. Po tvé levici jsou na rohu odpočívadla, která dále zatáčí doprava dvě dveře. Pokud jsi tudy, OK, vpravo vede odpočívadlo kolem dalších dveří a potom doleva. Pokud jsi tudy, tak tam, OK. Takže vlevo jsou na rohu odpočívadla, jedno je doprava a dvě dveře. A vpravo je odpočívadlo kolem dalších dveří a potom doleva. Tady to už bych si měla jako kreslit mapu. Ale já to asi úplně jako nechápu, takže moment, jo. Takže odpočívadlo. Který zatáčí doprava. A jsou tam jedny dveře a druhý dveře. A vpravo vede odpočívadlo kolem dalších dveří a potom doleva.
To znamená, že na levici máme dvě dveře a vpravo jenom jedny. Já bych šla radši tam, kde jsou jenom ty jedny dveře. Já si myslím, že tam je jako méně nebezpečí. Takže půjdeme tudy. O kousek dál přijdeš ke dveřím, které mají na tabulce napsáno Azazel. Pokud chceš zkusit tyto dveře, pokud chceš raději dále, odbuď doleva. Já bych do těch dveří nelezla. Ale napíšu si, že tyhle dveře jsou Azazel. Třeba se nám to ještě bude hodit, až se ztratíme. Pokračuješ po odpočívadle, dokud se nedostaneš dalším dveřím na pravé straně. Tabulka s názvem označuje Erasmův pokoj. Pokud si vstoupit do toho pokoje, na konci chodby před tebou jsou další dveře. Píšu si Erasmův pokoj, protože dneska jako určitě umřeme, ale příště bychom aspoň měli mapu a věděli, kde nás to zabije. A rovně jsou další dveře, jo? Zkusíme Erasmův pokoj, to zní jako dobře. Vezmeš za kliku a stiskneš ji. Dveře jsou zamčené a vypadají, že jsou příliš pevné na to, aby si vyrazil. Obrátíš se ke dveřím na konci chodby, nebo půjdeš zpět cestou, kterou si přišel. OK, tak píšu si, že jsou zamčený. A půjdeme teda dál na konec chodby. Před tebou na konci chodby jsou pevné dřevěné dveře. Zatímco zvažuješ, jestli máš zkusit tuto místnost nebo ne, uslyšíš za sebou hluk. Otočíš se a zjistíš, že je to pouze vítr. Není zde nic, čeho by ses měl obávat. Otočíš se zpět asi ohromen, když uvidíš poloprůsvětnou bílou postavu, která se před tebou objevila. Toto zjevení je mladá žena, asi 20letá, má dlouhé vlející vlasy. Je oblečená v bílých svatebních šatech, které se tehdy nosily, jsou rozedrané a potrhané. O, díky bohu, že jsem tě včas našla, řekne. Musím s tebou okamžitě mluvit. Pojďme do této místnosti. Budeš jí následovat do pokoje, nebo budeš tušit past a raději se vrátíš zpět? Ať si vybereš cokoliv, musíš se za toto nenadálé setkání předat jeden bod strachu. OK, tak už máme dva z 11. A já bych si s tou bílou paní docela jako promluvila, protože třeba nám řekne něco zajímavého. A tady si píšu teda do mapy, kde je bílá paní. Vstoupí do pokoje tak, že projde skrz dveře. Ty musíš ovšem použít tradičnější metody. Vezmeš za kliku a vstoupíš do Apollonova pokoje. Je to elegantní ložnice. Podél jedné stěny visí pěkné záclony, dlouhé až k zemi. U další stěny stojí ohromná postel, přikrytá krajkami. A naproti ní krásný toaletní stolek s obrovským zrcadlem. Žena se vznáší uprostřed pokoje a vyzve tě, aby ses posadil na postel. Začne. Tvůj příchod sem nebyl náhodný. Musím tě varovat před strašnými nebezpečími, se kterými se zde setkáš. Tento dům je řízen pánem, mocným černým knězem, noci jménem Kelnor, hrabětem Gromem. Soudím, že budeš obětován ohnivým pekelným démonům, pokud zůstaneš tak dlouho. Včera chytili dívku, pěknou mladou zdravotní sestru, která bude dnes večer obětována. Nemohu nechat toto ďábelství pokračovat. Musí být nějaký způsob, jak se to dá zastavit. Pokud se ti podaří najít Chris, mohl bys Kelnora porazit, neboť tato zbraň je jeho jediná slabina. Prosím tě, pomoz mi. Pravděpodobně ji najdeš v... Ne, rychle, objevili nás. Slyším psy. Pojď, odpustím pokoj. Postavíš se. Měla pravdu. Slyšíš rychle se blížící štikání. Pokyne ti směrem ke dveřím. Rozběhneš se ke dveřím a vyhlížíš ven. Nic. Štěkot je hlasitější a ty se otočíš zpět k duchovi, který vypadá, jako by s ničím zápasil. Dostala se do boje s dvěma obrovskými strašidelnými dogami, které po nich ňapají a drásají ji. Postoupíš tím směrem, ale je to zbytečné. Nemůžeš jí pomoci, protože se nemůžeš dotknout bestií. Přitom by tvá pomoc byla velmi vítána, protože psi jsou pro ně příliš silní. Zeslábne a její obraz se ztrácí. O chvíli později úplně zmizí. Dogy zmizí také, spokojeny, že jejich úkol by je splněn. Jsi sám, co budeš nyní dělat? Chceš jí pomoci, jak žádala? Nebo bys chtěl raději utéct z tohoto domu? Já myslím, že jako utéct se nám nepodaří, takže budeme pomáhat. Ale ještě si teda napíšu, jak se jmenuje ten pokoj a že teda jako máme hledat Chris, protože to bych pak jako mohla zapomenout. No ale jsem teda ráda, že jsme si ji vyslechli, protože konečně trošku víme, o co jde. A
Takže černý kněz, pán noci, je hrabě Rom, to je ten, se kterým jsme večeřili. Chce to zastavit a musíme hledat Chris, je to tak? OK, 2, 5, 7. Spí se ti dobře, nebojíš se? Ježiš, viď, ježiši, no. Po cestě chodbou zvažuješ, který plán je nejlepší. Na odpočívadle odbočíš doprava a po tvé levici jsou dvě dveře. Na prvních je na tabulce napsáno Azazel a na druhých Mephisto. Chceš zkusit některou z těchto místností? Pokud ano, můžeš vstoupit do místnosti se jménem Azazel nebo do místnosti Mephisto. Jinak můžeš minout oboje dveře a jít dále, kde odpočívadlo doprava o zdočení dve. Okolo toho a zazadu jsme šli. A Mephisto teda musí být to, kde jsme byli spoutaný, ne? Protože to byly ty druhé dveře, ze kterými jsme původně vyšli. Půjdeme tam, kde to odpočívadlo jde doprava. Přistoupíš ke dvěma dveřím, které jsou na rohu balkónu. Dveře po tvé levici mají jmenovku Balthus a ty druhé před tebou jsou bez označení. Pokud jsi vstoupit do místnosti s jmenovkou Balthus, pokud bys šel raději do druhé dveří, pokud chceš tyto dveře ignorovat a pokračovat po odpočívadle, OK, takže píšu si zase, který jsou Balthus, bez označení. Já bych pokračovala dál, mě se nechce líst jako moc jako do žádných dveří. Nebo zkusíme ty dveře bez označení? Zkusíme ty dveře bez označení. Dveře se otevřou do úzkého průchodu, který končí oknem. Uprostřed cesty po levé straně jsou dveře a je na nich nápis, který označuje Diabolův pokoj. Pokud si zkusit tyto dveře, jdi tam. Pokud místo toho chceš prozkoumat okno a pokud tě nezajímá ani jedna z těchto možností a raději by se zvrátil zpět, tak OK. A prozkoumala bych okno, protože jako rozhodně se mi nechce jako líst do něčeho, co se jmenuje Diabolův pokoj. Přes okno jsou nataženy záclony a ty se pomalu přiblížíš. Opatrně ohmatáš záhyby v zácloně a jsi přesvědčen, že tam nic není. Ačkoliv se zdají být bezpečné, si jako ostříš, když je odhrneš ke straně. Když je odhrneš, zahřmí venku hrom a ty uskočíš, ale jsi v bezpečí, odhalíš naprosto normální okno. Avšak těžké železné mříže venku tě trochu zneklidní. Nevidíš oknem nic, pouze déšť padající na okenní tabulky. Ale je zvláštní, že se déšť vyhýbá jednomu místu. Mohl by déšť z toho rohu odfoukávat vítr? Skloní se, aby se podíval blíže. Rosou, která se vytvořila, je na okenním skle napsán vzkaz. Přečteš tři slova. Mordanas Abaddonu. Tento vzkaz si zopakuješ pro sebe a potom ho z okna setřeš pro případ, že by ho mohl vědět ještě někdo jiný. Tento vzkaz ti může být užitečný a pochopíš, kdy bude. Pokud budeš později v dobrodružství chtít použít tento vzkaz, otoč na odkaz 88. Nyní na 88 neotáčej. Nyní se musíš vrátit zpět k odpočívadlu a odbočit doleva. Mám si to napsat? Oni nám to určitě připomenou, že jo? Ale možná jako pro příště, až jako teďka umřeme, tak abychom věděli, že tam je stopa. Tebe už to nebaví. O kousek dál přijdeš na vrchol hlavního schodiště, které vede dolů. Hned naproti schodišti jsou neoznačené dveře. Chceš jít po schodech dolů, vyzkoušet neoznačené dveře, nebo budeš pokračovat dál po odpočívadle? Já bych zase vyzkoušela neoznačené dveře, to mě vždycky nejvíc lákají. Vyjdeš do malé zásobárny a zavřeš za sebou dveře. Jsou naskládány různé potřeby pro domácnost. Ve zdi před tebou jsou další dveře. Co chceš dělat? Prohlédneš věci na regálech, zkusíš dveře naproti, nebo se vrátíš na odpočívadlo? Já bych zkusila ty regály. V zásobárně jsou různé druhy hliněného nádobí, příbory a potraviny, včetně ostrého nože na maso, který můžeš ukryt pod kabát, aby se v budoucnu použil jako zbraň. Tento ostrý nůž ti přidá v boji 3 body. No sláva, konečně máme zbraň. To je dobrá zpráva tady to. Protože mi to přidá 3 body v umění boje. Až potkáme nějakou příšeru, se kterou budeme bojovat, tak
už jako aspoň něco. Na jednom regálu najdeš několik stroužků česneku, který si můžeš také vzít. Na dalším regálu je také láhev bílé tekutiny, ale není na ní žádný štítek. Pokud se chceš napít tekutiny, otoč tam, pokud bys raději ignoroval tekutinu a zkusil dveře v zadní části zásobárny, tak to jedinou další možností je odejít dveřmi, se kterými jsi vstoupil a vrátit se na odpočívadlo. Já bych teda nějaký jako neznámý tekutiny asi nepila, takže půjdeme dál těma dalšíma dveřma. Vyjdeš ze zásobárny do chodby. Po tvé levici chodba končí ve dveřích, které vedou do satanova pokoje. Pokud si zkusit tyto dveře, otoč tam. Přímo naproti tobě je mamonův pokoj, do kterého můžeš vstoupit tak. Pokud tě nezajímá ani jedna z těchto dvou možností, vrať se zásobárnou zpět k odpočívadlu. Tak zkusíme mamonův pokoj, co vy na to. Vstoupíš do místnosti, která vypadá, že je dobře zabydlena. Je zde ložnice, obrovská postel, pokrytá žlutou pokrývkou, která místnosti dominuje. Po zemi jsou rozházené šaty a v rohu je nad umyvadlem otevřený kohoutek. Šaty prozrazují, že je to dámský pokoj, ale nikdo tu není. Zavoláš, aby ses ohlásil pro případ, že je někdo v místnosti. Prozhlédneš se kolem, abys věděl, co zde můžeš najít, nebo opustíš místnost. Já bych se prozhlédla kolem. Nechce se mi na někoho volat, aby na nás někdo nevyskočil. Přistoupíš k římse a zkoumáš drobné šperky, které jsou na ní rozložené. Pár krabic natřených lakem a rám na obrázek bez obrázku. Lemující velký květináč, ve kterém roste rostlina s širokými listy. Níže v krbu je několik kousků uhlí, které leží na papíru. Všechno je připraveno k zapálení ohně, ale v krbu je ještě něco jiného. Na uhlí byly vhozeny černobílé fotografie. Chceš prozkoumat obsah krabic nebo zvednout fotografie a podívat se na ně. Rozhodně mě zajímají ty fotky teďka. Řepneš si a sáhneš pro fotografie. Jakmile je zvedneš, ucítíš tvrdý úder do hlavy. Sesuneš se na zem omráčen a květináč, který se ti zřítil na hlavu, se rozbije o zem. Za tuto nehodu ztrácíš 3 body staminy. Za záclonami slyšíš zašustění a odhodláš se podívat k oknu. Když se záclony před tebou rozhrnou, rozklepeš se strachy. Právě tak rychle se znovu zatáhnou. Potom je tam klid. Pomalu přistoupíš a chytneš je. Ale jsou to obyčejné záclony. Za tento šok se musíš přidat 1 bod strachu. Chceš nyní odejít z místnosti nebo zkusíš rozluštit záhadu záclon? Takže strach už jsme na 4. Ale zkusíme ty záclony, že jo? Když hloubáš nad záclonami, opřeš se o postel. Ale když tvá váha spočine na sloupku postele, celá postel se posune stranou a ty se zřítíš na zem. Všechno je to velmi divné a trochu děsivé. Za zranění si přidej 1 bod strachu a uber 1 bod staminy. Tvé myšlenky přeruší rachot z protější strany místnosti. Po koberci se k tobě velmi rychle přibližuje jedna z židlí. Zkus své štěstí. Pokud máš štěstí, otoč tam, pokud smů, tak. Tak zase musíme zkusit štěstí. Se štěstím jsme teďka na 10, jo? Takže musíme hodit míň anebo rovno 10. Je to dobrý, ale tím pádem už máme štěstí jenom 9. V poslední chvíli uskočíš, židle tě mine a narazí do zdi za tebou. Unikl si zranění, ale musíš si přidat 1 bod strachu. Nyní by bylo lepší odejít z místnosti, než ti poltergeist, který je uvnitř, způsobí skutečné zranění. Já se budu muset napsat někam do poznámek, že jako tady jako už nepolezeme nikde, jo? Nyní můžeš buď odbočit doprava a zkusit dveře do satanova pokoje, nebo odbočit doleva a pokračovat chodbou, která vede kolem dvou pokojů označených Asmodeus a Eblis. Zahýbá doprava a ústí na odpočívadlo. Do toho satanova pokoje se mi fakt nechce. Takže půjdeme na to odpočívadlo. Jdeš po odpočívadle kolem dřevěných dveří, které mají jmenovku Tutivilus. Tyto dveře můžeš zkusit odčením na stranu tam. Před tebou odpočívadlo končí taflohanou zdí a chodba odpočuje doleva. Pokud chceš pokračovat chodbou, otoč tam. Zkusíme Tutivilus.
Zkusíme tuto vilus. Vstoupíš do místnosti. Je to moderní, krásně vyzdobená ložnice, ale jedna věc tě okamžitě zneklidní. Okna jsou zamřížovaná. Na tomto opuštěném místě jsou sem příže určeny spíše k tomu, aby udrželi vetřelce venku a na jeho hosty uvnitř. Uprostřed místnosti je postel s nebesy. Přistoupíš k ní a vyzkoušíš madrace. Jsou velmi pohodlné. V této chvíli už potřebuješ odpočinek. Vklouzneš do postele nebo přistoupíš k oknu, aby ses podíval ven. Ten odpočinek by nám mohl jakoby zase zvýšit staminu, což bychom potřebovali. V tom oknu nás jako může něco vyděsit. Na druhou stranu, kdybych byla já v zase strašidelném domě, tak asi nepolezu do postele. Ale v tenhle moment bych to asi možná zkusila, když tak nás tam něco zabije. To asi nebyla dobrá volba. Vklouzneš do postele a sfoukneš svíčku. Hlavou se ti honí úzkostlivé myšlenky. Starý muž, který ti dal špatnou radu, tvá nehoda, neblahá atmosféra v domě. Brzy tě překoná únava a přinutí tě ke spánku. V přerušovaném spánku začneš snít. Jsi pronásledován rychle kroužícími oblaky plynu. Zkoušíš odtud utéci, ale čím rychleji se snažíš běžet, tím pomaleji jdeš. Mraky tě dostihnou. Zoufale se jim zkoušíš vyhnout, ale zachvátí tě. Začneš kašlat a dusit se. Dusíš se, začneš vstávat. Hlavu máš zabořenou do polštáře a ložní prádlo tě tlačí dolů. Cítíš, jak je těžké a musíš se snažit bojovat o vzduch. Pochopíš, že se zde děje něco nadpřirozeného. Přidej si 2 body strachu. Takže už jsme na 8 z 11, jo? Hoď 2 kostkami, abys určil, zda se můžeš otrhnout od polštáře. Pokud je součet menší nebo rovný tvému umění boje, otoč tam. Pokud je větší, otoč tam. OK. Takže jdeme házet kostkama. 4. Otrhneš se od polštáře a těžce dýchaje, vyskočí z postele. Byla to tvá představa, nebo tě ložní prádlo skutečně zkoušelo udusit? V každém případě usoudíš, že určitě nejsi v této místnosti vítán. Oblékneš se a vyjdeš z místnosti zpět na odpočívadlo. Rychle otevřeš dveře a vykročíš k odpočívadlu. Naštěstí zde nikdo není. Odbočíš doleva, pokračuješ chodbou dále, dokud se nedostaneš k dřevěné obložené zdi, kde chodba odbočuje doleva. Pokračuješ chodbou za roh doleva. V chodbě jsou naproti sobě 2 dveře a můžeš vyzkoušet buď dveře nalevo do Belialova pokoje, nebo dveře napravo do pokoje s názvem Abaddon. Chodba pokračuje pár metrů rovně, než končí neoznačenými dveřmi. A teďka chceme do Belialova pokoje, Abaddon, neoznačené dveře, nebo se vrátit zpět. Zkusíme ty neoznačené dveře zase. Pomalu a opatrně otevřeš dveře. Místnost, do které vstoupíš, je ložnice. Pomyslíš si, že vypadá, jako by čekala na někoho, kdo vejde a půjde spát. Pokrývky jsou přehnuty, oheň v krbu ještě hoří, ale dohasíná. Na stolku vedle postele hoří svíčka a vedle ní leží stříbrný podnos, na němž je malé občerstvení. Přes okno jsou staženy sametové záclony a podél levé stěny jsou vestavěné skříně. Celkový dojem je docela příjemný. Vstoupíš do místnosti a prozkoumáš stolek vedle postele nebo vystavěné skříně. Nebo je ti zdánlivý klid v této místnosti trochu podezřelý a raději bys odešel? Zkusíme ten stolek vedle postele. Doufám, že nás to zase nepraští po hlavě. Na stolku vedle postele je svíčka, která osvětluje místnost a stříbrný podnos. Na stříbrném podnose je noční občerstvení, chléb, džem a čaj. Jestli chceš, můžeš ho sníst. Jinak od toho můžeš odejít a buď prozkoumat skříně nebo odejít z místnosti. To jídlo nás buď může otrávit, anebo nám může trošku jako zvýšit staminu zase. A my docela bychom jako potřebovali zvýšit staminu, takže to asi risknu. Pozorně prozkoumáš podnos, ale zdá se, že na něm není nic podezřelého. Občerstvení je právě to, co jsi potřeboval. Za tento nález si můžeš přidat 4 body staminy a 1 bod štěstí. Díky! A píšu si do mapy, že tady je jídlo. Když jsi hotov, můžeš buď odejít z místnosti, nebo prozkoumat skříně. Prozkoumáme ty skříně teďka. No, byl to dobrý nápad, už tady vidím, že na něj asi něco vybavne. Začneš prozkoumávat skříně od vzdálenějšího konce. Otevřeš první dveře a zjistíš, že je to šatník. Vnitř jsou pověšené šaty a blůzy. Otevřeš druhé dveře a zděšeně uskočíš zpět.
Uvnitř jsou dva kostlivci, částečně oblečení v roztrhaných šatech. Otevřením dveří si je vyrušil. Dříve, než se zpamatuješ, ožijí a chystejí se k útoku. Za tento šok si musíš přidat dva body strachu a nyní s nimi musíš střídavě bojovat. Ach jo! Jenom bych vám chtěla říct, že strachem už jsme na 10 z 11, takže jako už asi brzo umřeme a bude konec tady toho videa, jo? Já si zase musím přečíst, jaký jsou ty pravidla boje. Tak. První kostlivec má umění boje 6 a staminu 6 a druhý kostlivec 7 a 6 a musíme s něma bojovat střídavě. OK. Takže dáme si. Kostlivec 1, 6, 6. Kostlivec 2, 7, 6 to bylo, že jo? A my máme teďka 19. A tady jsme na 11. Okay. Takže teďka budeme bojovat. Jo? Takže hodit dvěma kostkami a k součtu přičti umění boje nestvůry. Tím získáš útočné číslo netvora. Takže 8 plus 6 je 14. Tady je 6 plus 7 je 13. Jo? Hoď ještě jednou dvěma kostkami a připočti k součtu své umění boje. Tím vypočítaj své útočné číslo. Osm. Takže naše útočné číslo je 19. Je-li tvé útočné číslo vyšší než útočné číslo nestvůry, podařilo se ti zranit. Což je? Zasáhl si netvora, odečti mu dva body staminy. Jo, ale když to máme dělat střídavě, tak já musím. OK, takže jeden kostlivec měl teda 14, my měli 19, takže mu beru tak staminu a teďka jemu jsem teda hodila 13 a musím nám zase hodit znova. A je to 9, tak to je taky víc, takže tomu taky beru staminu. Ty vole, matematika, tak. A teďka začínáme nové bojové kolo. Takže zase budu házet nejdřív jemu útočné číslo. A je to zase 14, teďka hodím nám útočné číslo. A je to 15, takže jemu beru staminu, OK. Teďka tenhle má 14. My jsme hodili dvě šestky, takže to je určitě víc, tak toho jsme taky za to. A teďka je snad dorazíme. Ježíš, 9 a 6 je 15. Teďka házím za nás. 7 a 11, OK. Takže toho jsme zabili. Teďka házem za kostlivce 2. 4 a 7 je 11. A za nás 18. Takže toho jsme taky zabili. OK, uf. A on nás ani jednou nezasáhl, tak to je dobrý. Tak aspoň něco. Pokud kostlivce porazíš, můžeš, než odejdeš, prohlédnout skříně. Tak když už jsme měli takovouhle komplikaci, tak ty skříně prohlídneme, ne? Tak. Ve skříních není nic zajímavého. Nyní můžeš odejít z místnosti otočením na... Tak to se teda fakt vyplatilo, díky. O pár kroků dále jsou v chodbě naproti sobě dvoje dveře. Napravo je Belialův pokoj, nalevo je Abaddon a můžeš pokračovat dál chodbou. Já se musím kouknout do mapy, tady ty místa už mi něco říkají. Ale ještě jsme ani v jednom nebyli.
Tak zkusíme Abaddon. Zde napíšu ještě jako jídlo a kostlivci. Ve skříni. Jako ne, že by se v tom někdo vyznal, jo? Ale máme aspoň nějakou malou mapu. Vstoupíš do ložnice, která je osvětlena jedinou svíčkou, hořící vedle postele. Ve vzduchu je těžký zatuchlý pach, který by se mohl šířit ze všech těch rostlin, které stojí v pětináčích na římse, na nočním stolku a policích. Ten, kdo obýval tuto místnost, jistě musel mít rád rostliny. Ale tvou pozornost upoutá jiná věc a zastaví tě na cestě. V posteli spí stará žena. Zdá se, že tě neslyšela, protože se ani nepohnula od té doby, co jsi vstoupil do místnosti. Chceš ji v tichosti opustit, přistoupit k ní a vzbudit jí, nebo místo toho na ní skočit a zaútočit, než se vzbudí? To je těžký. A zkusíme ji vzbudit a promluvit si s ní? Přistoupíš k posteli a jemně zatřeseš starou ženou. Ale jakmile se dotkneš její vrásčité kůže, uskočíš hrůzou zpět, je studená jako kámen, mrtvá. Za tento šok se přidej 2 body strachu. Zatímco stojíš u postele a chvěješ se z těla, vyjde slabé zasténání. Její oční víčka se otevřou a čistě bílé oči se upředně dívají do stropu. Nemá panenky. Chceš čekat, abys viděl, co se stane dále, nebo se dáš na rychlý ústup a vrátíš se na chodbu? Právě jsme se vyděsili k smrti. Takže jsme dohráli. Já si to tady zapíšu do mapky, že v Abaddonu je mrtvola. A konec. Prostě nedojeli jsme to, vyděsili jsme se k smrti, ani nás nikdo nezabil, prostě jsme se jenom zase jako lekli. A tak, no. Tak tohle bylo takový první kolo pekelného domu. Dostali jsme se mnohem dál, než jsem si myslela. Vydrželi jsme to docela dlouho. A dejte mi vědět, jestli vás to bavilo, jestli byste si to chtěli zahrát znova. Jestli v tomhle stejném formátu, anebo jestli bychom se třeba někdy udělali jako ve storičkách na Instagramu, kde byste mohli hlasovat, kam teda půjdeme. To by taky mohlo být zábavný, ale nevím, jestli jako by to bylo realizovatelný. Ale to by jako taky mohla být varianta. Nicméně zatím teda jako takhle aspoň YouTubeový video a uvidíme. Ale za mě dobrý. Asi bych si tu mapičku měla nějak překreslit, až se v ní příště vyznám. Příště už to bude trošku jednodušší, protože máme mapičku a víme už o pár místnostech, kam teda jako rozhodně nechodit. Co neotvírat, kam nešahat. A třeba se nám to jednou podaří celý projít. Takže to už je pro dnešek všechno. Díky za pozornost, mějte se hezky a zase někdy. Čau.